Návštěvníci letošního festivalu sociálních služeb mohli navštívit téměř 70 výstavních stánků. Vystavovatelé jim nabídli mnoho zajímavých informací z oblasti sociální i dalších souvisejících služeb. A my hlavně tady se snažíme lidem, kteří přijdou a chtějí vědět, jak třeba jako zacházet se svým člověkem, který, dejme tomu, je 80 a víc a začíná mít nějaké problémy. Takže vysvětlíme úplně všechno, co je možné, co je dostupné, nejenom u nás, ale i v Hradci Králové. A hlavně se snažíme jako dbát na to, aby ta rodina si uvědomila, že domácí prostředí je to nejlepší, co tomu člověku, byť už začíná třeba nějaký mít nějaký dysfunkce, že domácí prostředí je to nejlepší, co může v podstatě pro toho člověka být. Je to motivační, on tam má své kořeny a je tam strašně šťastný a spokojený. Takže i ty služby, které tady jsou nabízeny, k tomu jsou, aby se využily. Rodina si odpočla a byli všichni relativně spokojení, když teďka to vypadá trošku ideálně, jak to popisuju, ale myslím si, že slovo od slova, který tady říkám, by se dalo naplnit, jo? Že to stáří může být úplně klidně spokojený a doma. U nás prezentujeme Centrum Daneta, které se skládá z několika subjektů, a to ze mateřské školy, základní školy a střední školy Daneta. Potom máme tady sociální služby, denní stacionář, chráněné bydlení a osobní asistence. A vedle my jsme tady taková fúze dvou stánečků, kde je naše chráněná dílna neboli spolek rodičů a přátel zdravotně postižených dětí. U stánku Tyfloservisu si mohli návštěvníci například reálně vyzkoušet, jak vypadá pohyb lidí se zrakovým onemocněním. Dokáže si teda představit být vlastně zrakově postižený? Je to asi náročné? Je to náročné, no. Nevím, jak to přesně můžu vidět, prostě nevím, co ty postižený se zrakem to vidějí přesně. Podle mě vidějí furt jenom tmu, a když je rozsvíceno, tak třeba vidějí i světlo, ale víc toho nevidím, ale moc mě je líto, že jsou zrakově a mentálně třeba postižený lidi, moc mě to mrzí. Na stáncích byla připravená také rozmanitá nabídka výrobků klientů sociálních služeb i žáků a studentů speciálních škol, které si mohli návštěvníci zakoupit. Akce tak přinesla řadu užitečných informací a poučení pro širokou veřejnost.